Vítejte u nového videa na kanálu Zek. I přestože školy učí podobné věci po celém světě, jejich fungování a pravidla jsou velmi odlišná. V dnešním videu si srovnáme 5 škol z celého světa. Uniformy. Uniformy na školách zaručují, že všichni studenti vypadají stejně. Všechny uniformy na světě však ironicky nevypadají stejně. Například v Anglii mají uniformy určité barvy. Většina dívek může nosit kalhoty, když je zima, nebo sukně a šaty, když je horko. Ne všechny školy však klukům dovolují nosit kraťasy v létě. Z toho důvodu byli kluci z Iska Academy v Devonu velmi kreativní, když přišla vlna veder. Existovala sice zákaz nosit kraťasy, ale žádný zákaz se netýkal sukní. Všichni na protest přišli do školy v sukních. Něco podobného se stalo v Quebecu v Kanadě, kde všichni studenti začali v roce 2020 chodit do školy ve všech stylech sukní. Udělali to, jelikož dívky nesměly nosit sukně nad určitou výšku, zatímco chlapci si mohli vyhrnout čortky, jak vysoko chtěli. Od té doby začaly školy po celém světě přijímat genderově neutrální uniformy, kde kluci mohou nosit sukně a dívky kalhoty. Pravidla a tresty. Být po škole a psát věty po celé hodiny je docela standardní školní trest za špatné chování. Na Woodland High School ve městě Mesa v Arizoně byli roku 2012 dva studenti přistiženi při potyčce. Ti měli být na místě suspendováni, ale ředitel jim nabídl mírnější, i když trapnější možnost. Museli se na veřejnosti 15 minut držet za ruce. Při pohledu na ně se jim spolužáci neúnavně posmívali a fotili je. Aby toho nebylo málo, tak se tyhle fotky dostaly na internet. Co si o takovémto způsobu trestu myslíte? Něco kompletně opačného se odehrálo v americkém Detroitu. Tam byl roku 2011 chycen 13-letý žák, který běhal po chodbách David Ellis Academy. Ten měl na výběr dvě možnosti. Buď zůstat ve škole, nebo udělat 60 kliků. Žák se vybral 60 kliků a snažil se překonat svůj osobní čas. Nakonec těch 60 kliků udělal, ale začal trpět takzvanou rhabdomiolýzou. Během několika hodin z nadměrného vypětí mu otekly paže a byl přivezen do nemocnice. Tento trest se může zdát extrémní, ale věděli jste, že 19 amerických členských států povoluje tělesné tresty ve školách? Dokonce tam jsou trestáni i předškoláci. Naopak v Jižní Koreji jsou tělesné tresty na školách zakázány, ačkoliv až od roku 2012. Studenti zde byli kdysi trestáni tím, že museli dělat vyčerpávající kliky s vyvěšenýma nohama nebo sedět v bolestivých polách se zdviženýma rukama. Studenti byli takto trestáni za pouhé nepřinesení domácího úkolu či pozdní příchod. Někteří učitelé však jen tak nezapomněli na minulost. V roce 2016 porušil jeden učitel nové zákony na ochranu dětí, když více než 500krát udeřil žáka holí. To je však stále nic oproti trestům 14 škol v japonské prefektuře Saga. Až do roku 2021 museli tito žáci veřejných škol dodržovat velmi přísná pravidla oblékání. Ta se týkala i spodního prádla, které mělo být bílé. Možná si říkáte, jak to učitelé kontrolovali? Kontrolovali to tím, že studenty nutili, aby ukázali spodní prádlo. Dokonce jim ho poté sundali, když měli špatnou barvu. Nevím jak vám, ale tohleto by se mně osobně moc nelíbilo. Hodiny. Jak dlouho žáci stráví za školní lavicí, záleží na tom, odkud jsou. Například v Americe začíná školní den středoškoláků v 8 hodin a po 30 až 40 minutové přestávce na oběd končí mezi 3 až půl čtvrtou. Takže dohromady 7 hodin, což by odpovídalo i středním školám tady v Česku. V Číně například začíná školní den v 7:30 a končí až kolem 5 hodiny. To zahrnuje dvouhodinovou přestávku na oběd, ale tím den nekončí. Mnoho škol totiž pořádá večerní samostudium, kde se studenti učí až do 9 hodin večer. Aby toho nebylo málo, tak si musí před spaním udělat domácí úkoly. Tento velmi dlouhý školní den je způsoben tvrdou soutěživostí v zemi, kde se studenti snaží dostat na dobré univerzity. Děti tedy nutí studovat již od útlého věku. V některých základních školách jsou dokonce lavice vybaveny takovými tyčemi. Ty mají zajistit, aby děti nebyly moc blízko papíru a nenamáhaly si tak oči. V Jižní Koreji začíná škola v 8 a končí ve 4 odpoledne.
Mnoho studentů pak před návštěvou soukromé školy nebo doučováním uklízí své třídy. Školní den tedy může trvat až do půlnoci. I s 50-minutovou přestávkou na oběd a krátkým odpočinkem na večeři si žáci přidají další 4 nebo až 5 hodin k 8-hodinovému školnímu dni. Buďme tedy rádi za náš školní systém. Studijní plán. Zatímco matematika, přírodní vědy a literatura se mohou vyučovat na celém světě, ne všechny školy mají stejné studijní plány. V nejdražší internátní škole na světě, Le Rosey ve Švýcarsku, studenti mají až 9 intenzivních hodin denně. A to nejen v jednom jazyce, ale ve dvou. Tato škola totiž klade velký důraz na dvojazyčnost. Od zeměpisu a dějepisu až po výtvarnou výchovu se předměty vyučují jak v angličtině, tak ve francouzštině. Během výtvarné výchovy zde mohou pracovat i s textiliemi, jako je například hedvábí nebo i s porcelánem. Navíc umí tvořit věci pomocí 3D tiskáren a technik výroby zmenšených modelů. Zatímco kreativní předměty jsou zde zjevně velmi dobře financovanou součástí studijních osnov, tak ve škole Agora v Nizozemsku tvoří jádro těchto osnov. Nebo by to tvořilo, kdyby tato škola měla nějaký soubor osnov? Tato netradiční instituce neudržuje typickou strukturu tříd a předmětů. Místo toho podporuje děti, aby zkoumaly jakákoliv témata, která je zajímají. A tím myslím opravdu jakákoliv, od mongolských koní až po jednotlivé patrony v Harry Potterovi. Studenti vypracovávají projekty, do kterých učitelé začleňují klíčové mechanismy učení. Každé dítě například dostane lavici, kterou si může libovolně upravit, od složitých dřevořezů až po rozřezaná auta. Musí to ale udělat kompletně sami, takže se musí naučit klíčové matematické komponenty, aby to vše fungovalo. Naopak v Japonsku elitní chlapecké střední školy začaly studenty vyučovat, jak vychovávat děti a být dobrými manželi. Japonští muži byli po většinu historie živiteli rodiny, ale s rostoucím podílem žen na pracovním trhu se mění stereotyp rodičů v domácnosti. Tyto lekce interakce a komunikace s dětmi učí tedy chlapce, jak být dobrými otci. V Rusku není tak důležité naučit se vychovávat děti, jako se naučit strategii. V roce 2019 Rusko zavedlo povinný předmět pro prvňáky, který šokoval zbytek světa. Uhodnete, jaký to byl předmět? Ne, nebylo to kódování ani medvědí v wrestling, ale šachy. V souladu s novými vládními pravidly museli všichni ruští prvňáčci studovat tuto strategickou hru nejméně 33 hodin týdně. I když to není pro každého zábavná hra, tak děti, které hrají šachy, dosahují téměř o 40% lepších studijních výsledků než ty, které šachy nehrají. Bezpečnostní opatření. Téměř každá škola provádí rutinní požární a evakuační cvičení. To však nejsou jediné mimořádné události, na které se některé školy připravují. V Japonsku mají každoročně přibližně 160 zemětřesení o síle 5 a více stupňů. Jen málo z nich dostane stupně 6 a výš. Ale když se takové zemětřesení stane, tak má ničivé následky. Velké budovy se zřítí během několika chvil. Děti ve škole jsou běžně školeny, co dělat, kdyby to nastalo. Děti se od útlého věku učí, že mají vlézt pod stůl hlavou vpřed, aby se ochránili před padajícími předměty. Jakmile je to nejhorší za nimi, nasadí si malé ochranné vycpané čepice zvané bonsai zukin. Ty chrání jejich hlavu i krk před padajícími troskami. Děti se následně vydají ven. Roku 2013 na Filipínách udeřila jedna z největších tsunami v historii. V té době téměř nikdo nevěděl, co se děje. Bez jakýkoliv cvičení nebo varovných systémů zemřelo v tu dobu kolem 6300 lidí a studentů. Nyní se však pobřežní školy zapojí do plně koordinovaných cvičení v případě tsunami, aby napodobili skutečnou celostátní krizovou situaci. Přibližně 20 000 studentů a učitelů spolupracuje, aby se navzájem varovali a pomáhali si. Studenti se dokonce učí, jak užívat dlahy, aby mohli bezpečně přenést zraněné spolužáky na evakuační místa. To se může zdát dost vážné, ale není to nic ve srovnání se školními cvičeními, která se dějí v Americe. Od roku 2000 došlo jenom v USA k více než 200 střelbám na školách. Aby se školy pokusily snížit počet obětí, provádějí cvičení s aktivními střelci, aby děti a učitelé věděli, co mají dělat v případě nebezpečí. Za použití falešné krve a slepých nábojů civilista předstírá střelce, který děsivým tempem prochází školou.
Děti a učitelé jsou vyškoleni, aby zabarikádovali dveře, schovali se pod lavice a čekali na příjezd policie. Zní to strašně, ale tahle hrozba je tak vážná, že některé místní podniky vytvořily pro studenty neprůstřelné stoly. Byly dokonce vyrobeny i neprůstřelné batohy. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.